Tome, ahoj, díky, že jsi dorazil. Ahoj, děkuji za pozvání. A ty jsi poslední týdny prožíval spoustu změn, tak pojďme úplně od konce. Jak se cítíš v nové roli asistenta trenéra národního týmu? Tak bylo to pro mě strašně rychlý, ale super. Já jsem strašně nadšený a je to pro mě obrovská pocta, že přijde takováhle nabídka od toho trenérského štábu, který tam je. Mají spolu skvělý úspěch za sebou s juniorkou a vlastně dál pokračují v tom složení, v toho háčka. Pro mě je to perfektní v tom, že si mě vybrali, že tam s nima můžu působit. Co to pro tebe v tom dennodenním zápřehu znamená? Je to více o cestování, nebo vnímáš, že vlastně času máš víc, míň? Tak času, než jsem hrál, mám víc, ale samozřejmě je to o nějakém cestování, to samozřejmě je sledovat zápasy, sledovat ty kluky, který jsou adepti na tu nominaci, na ten další turnaj, takže v tomhle nějaké cestování tam určitě je, ale samozřejmě to není zdaleka to, jako kdybych hrál. Když vezmeme nějaké tvoje kompetence a to, co jsi si na svoje bedra vzal v téhle roli, tak co tě vlastně, co máš ty na starosti? Tak pro mě je to spíš o tom, když vidím nějaký věci na tom ledě, tak nějaký postřehy spíš předávat tomu trenérskému štábu, hlavnímu trenérovi nebo komukoliv, víceméně všechno je to o diskuzi a prostě víc očí víc vidí, takže v tomhle tom je to moje role spíš a není to určitě nic konkrétního a pro mě je to samozřejmě skvělá zkušenost a vidět, jak Radim pracuje a pomáhat v těch postřežích, který tam uvidím. Mm-hmm. Ty jsi o té vlastně roli trenéra se zajímal už při kariéře, protože se nějaký pátek teďka už kamarádíme, tak to trošku tuším z tvýho rodinného prostředí, že tě to zajímalo. Tak kdy ti došlo, že tahle cesta bude ta, kterou by si se chtěl dát, až pověsíš brusle na hřebík? Tak mě to vždycky bavilo, už když jsem hrál v Americe, což už je, já nevím, 5-6 let a vlastně ke konci té kariéry v té Americe nebo v Kanadě, tak mě bavilo sledovat ty trenéry, sledovat, jak se chovají, jak reagují na určitý situace a jak se chovají na střídačce, jak vysvětlují systémy pro ty hráče, tak aby to pro ně bylo pochopitelné. A vlastně v tom, když jsem se vrátil na Kladno, tak to bylo podobné. Taky mě to zajímalo, zajímá mě to, baví mě se s těma klukama bavit o těch herních činnostech a o těch herních věcech, takže tak nějak mě to vždycky naplňovalo a jestli v tom budu pokračovat, nebo jestli mě to bude bavit dál, to samozřejmě nevím, je to začátek a v tomhle samozřejmě uvidíme, kam ten čas půjde. Po kolika trénincích hráč pozná, že to je trenér, který mu sedí? Máš nějakou zkušenost, že to třeba trvalo dlouho a pak to stejně přišlo, nebo je to prostě o prvním dojmu? To asi není, já si myslím, že to vždycky nějakou dobu trvá, že samozřejmě nějaký první dojem tam vždycky je, ale potom se ten vztah toho trenéra s těma hráčem nebo s tím hráčem se tak nějak tvoří a samozřejmě vždycky záleží na tom, jak se daří, když se vyhrává, tak je samozřejmě všechno jednodušší a když se potom párkrát prohraje, tak se to ukáže, takový ty věci, jak doreaguje na ten tlak a tak dále, takže v tomhle si myslím, že se to poznáš. Ty jsi říkal, že tě to zajímalo už v době, kdy jsi byl v NHL. Měl jsi šanci projít nějakým kurzem, nějakým, nevím, no, asi kurz se tomu dá říct, vej trenéra. Tak nějaký, samozřejmě tady mám nějaký, tady jsou vlastně licence CB a Cčko vlastně jako hráči dostávají automaticky, co hrajou mistrovství světa třeba, nebo olympiády, nebo extraligu. Pak Bčko se studuje, což mám za sebou a teď vlastně jsem se přihlásil na tu licenci A, která už je samozřejmě trošku složitější, je to o nějakých seminářích, o nějaký docházce do školy, nebo prostě cokoliv se toho týče, takže je to zajímavý, samozřejmě není to úplně jednoduchý, ale je to zajímavý a uvidíme, jak se mi to podaří dokončit. Tome, byl ten úplný konec kariéry na ledě pro tebe náhlý? Náhlý a jak se to vezme, no tak jakoby náhlý asi jo, protože samozřejmě jsem měl v plánu dokončit sezónu, minimálně dokončit sezónu, ale
ale prosím, měl jsem bolesti zad a trvalo to už asi měsíc, takže jsem se rozhodl, že půjdu na nějaký vyšetření, který teda bohužel ukázalo, že to poškození je takový horší, než jsem si vlastně myslel, takže jsem se rozhodl, že to prostě radši ukončím a nebudu riskovat nějak dál toho, jak bych se eventuálně mohl cítit další ty roky, a přece jenom mám děti, chtěl bych se ještě zasportovat rekreačně a prostě se hejbat a kdybych hrál dál, tak bych riskoval, že už bych nemohl, nebo prostě bych byl v bolestech, což jsem asi nechtěl, takže jsem se rozhodl to ukončit. Mm-hmm. No. A operace a nějaká rekonvalescence a boj, to už asi v tom, jako v té, jak bych to řekla, fázi kariéry, tak, tě nepřišlo být motivující. Tak přesně tak, no vlastně jako ono teoreticky asi by se to nějakým způsobem dalo zvládnout, kdybych si dal další odpočinek a pak se do toho vrátil, zpátky bych naskočil do toho kolotoče, ale zase ve svém věku jsem si říkal, vypadnu na 2-3 měsíce, pak se vracet a vlastně ani nevidět, jak to dopadne, nebo hrát v podvědomí toho, že nějaký náraz nebo nějaký blbej zákrok by mě vlastně poslal na tu operaci, nebo prostě možná i hůř, tak prostě jsem se rozhodl, že to ukončím. Nebylo to asi úplně náhlý ze dne na den rozhodnutí, samozřejmě jsem to nějakým způsobem třeba 14 dní promýšlel a prostě jsem se rozhodl takhle. Hmm. Ty jsi ukončil kariéru v domácím drezu rytířů Kladno, ale většinu kariéry si strávil v zámoří, v NHL. Když jsi se vrátil do Česka, tak jsi šel rovnou do Kladna. Jak důležitý pro tebe bylo vlastně hrát na konci té kariéry doma? Tak bylo to důležitý, já jsem tam vyrost, mám tam spoustu kamarádů, rodinu, takže pro mě to byla automatická volba, bohužel Kladno na tom nebylo v té době úplně ideálně, hrála se druhá liga, takže jsem se rozhodl, že pomůžu nějak s postupem a pokusím se jít do týmu, který má šanci vyhrát titul, bohužel tu sezónu končil covid, takže to nevyšlo a potom jsem se prostě musel z různých důvodů vrátit na to Kladno, kde samozřejmě to byla zase automatická volba a už jsem to vlastně dohrál. No. Byla nějaká možnost nebo šance pro takovýhleho hokejistu tvýho formátu se vrátit se na NHL a hrát v Česku jinde než doma? Tak možnost určitě byla, jak jsem říkal. Pardon, zkoušel. Možnost byla, když jsi hrál za Kometu, ale myslím, jako v tvý hlavě, víš, jestli tě to vůbec by lákalo hrát jinde? Asi ne, já jsem samozřejmě, jak jsem říkal, ty možnosti byly, ale prostě pro mě hrát na Kladně bylo automatický a asi tím, že tam mám tu rodinu a prostě vyrost jsem tam, znám tam víceméně každý kout té haly, tak to pro mě byla asi jasná volba. Když říkáš, znám tam každý kout, tak přece jenom nehrál jsi si s myšlenkou zůstat ve vedení nebo v nějaký manažerský pozici? Tak třeba po vzoru Jardy Jágra? Ne, tak my jsme se o tom moc ani nebavili a být trenérem jakoby na plný úvazek u extraligového týmu nebo u jakéhokoliv týmu je časově strašně náročný, daleko náročnější než být hráč, což teďko v mým nějakým rodinným rozpoložení není úplně ideální varianta, takže to zatím asi ne a uvidíme, co přinese čas. Uh-huh. Celkově máš to nastaven tak, že chceš předávat ty zkušenosti dál a nezajímá tě tolik ta biznesová stránka toho hokeje. Určitě, spíš bych radši zůstal u toho hokeje, než být nějakým vedení nebo managementu. Baví mě být v té kabině s těma klukama nebo s těma trenérama už teďko a vlastně řešit ty hokejové věci, než být úplně na té druhé straně. Tome, kterými všemi kluby si prošel v NHL? Tak prošel jsem Montrealem samozřejmě, kde jsem byl nejdýl, a Toronto, takže dva takový kluby, které jsou asi nejslavnější historicky v Kanadě, což je samozřejmě pro mě obrovský štěstí, že jsem měl tu možnost nakouknout vlastně do vedení, do zázemí tady těch dvou organizací. A když porovnáš vlastně ty kanadský kluby NHL a americký NHL, je to velký rozdíl? Jsi rád, že jsi byl v té kanadské části? Tak jsem rád, mě to vyhovalo, mě prostě bavilo, když jsem viděl, že ty lidi o ten sport mají zájem, o ten hokej, že člověk vyjde hrát a bude hrát před plnou arénou každý zápas, že to není jako v některých amerických městech, kde ty lidi přece jenom nechodí a není to úplně
není to úplně žádná super atmosféra, takže, takže v tomhle jsem měl obrovský štěstí a bylo to hrozně fajn. Já jsem sama měla šanci se jednou na NHL v Montrealu a jednou v Torontu dokonce podívat, pak teda i na Miami, tak jak říkáš, to je trošičku odvar. Nicméně ty davy těch lidí, ta pozornost na vás v ulicích, vaše plakáty všude, každý vás zná, je to to, co tě tam baví, anebo vlastně je to náročný pro toho hokejistu? Tak záleží, co od toho očekáváš, nebo co chceš, pokud tě to jako naplňuje, to, že vlastně o tebe je zájem, tak samozřejmě je to naprosto skvělý místo, umíš si toho využít a baví tě se v těch určitých částech jakoby fungovat, a nebo ne, a najdeš si taky vlastně svoje prostory, kde se pohybovat, aniž by tě to nějakým způsobem omezovalo nebo obtěžovalo, takže myslím si, že si tam každý najde svoje, ale mě vyhovovalo určitě nebejt úplně na tom úplně na očích a našel jsem si tam svoje, mě to, říkám, strašně mě to bavilo a pokud šlo o ten sport, o hokej, tak jsem si to hrozně užíval. Nemrzelo tě někdy, že jsi nezažil třeba NHL kariéru jenom v Montrealu, jako třeba Patrick Eliáš v New York Rangers? Tak já jsem nechtěl samozřejmě se nechat vyměnit, nebo aby mě vyměnili do toho Toronto, ale na druhou stranu já jsem moc jakoby jiných možností neměl, ale vlastně už tak jsem měl obrovský štěstí, že jsem v tom Montrealu byl takhle dlouho, takže myslím, že tolik hráčů úplně až na Patrika samozřejmě, to si myslím, že jedna taky z mála výjimek, co se mu povedlo a být prostě 15 let nebo 14 let v Montrealu a 2 měsíce v Torontu, si myslím, že bylo taky pro mě super, že jsem se nemusel nikdy stěhovat. Naučil jsi se francouzsky? Přece jenom je to frankofonní část Kanady. Nenaučil, protože jsem byl línej a hlavně jsem neměl ani anglicky, když jsem tam šel, takže já jsem se učil angličtinu nějakou dobu a pak už člověk přece nemá tolik času na to, aby ještě chodil se učit vlastně zvlášť nebo se tomu nějakým způsobem věnoval, pokud se chce fakt věnovat tomu sportu, tomu hokeji, a tak už prostě toho času tolik nebylo, čehož jako zpětně trošku lituju, ale nedá se nic dělat. Kromě toho jazyku je něco, čeho vlastně v té kariéře lituješ, že ti třeba chybí? Asi ne, lituju. Těžko bych si na začátku kariéry představil, že se povede hrát takhle dlouho v Americe a tolik zápasů a za nároďák a všechno, takže asi kdybych řekl, že to od něčeho lituju, tak bylo takový... Není to ani ten Stanley Cup? Tak samozřejmě, že člověk by chtěl vyhrát Stanley Cup, to je jako jasná věc, ale... Protože s týmem, jako je Montreal, to samozřejmě jako zavání, že by se to mohlo povést. Tak byli tam zvyklí na Stanley Cupy, ale bohužel v té době, kdy jsem tam byl já, tak jsme úplně neměli k tomu blízko a bylo to hrozně těžké, takže samozřejmě to mrzí, ale na druhou stranu prostě je to týmový sport a když se ten tým nebo prostě ten čas nesejde, takže ta šance k tomu je, tak se to dá asi hůře ovlivnit. A nebo třeba to reprezentační zlato, který si v roce 2010 přišel, když si právě o Stanley Cup bojoval s Montrealem. To bylo taky super, že nám to vyšlo parádně, ale říkám, nelituju jako vůbec ničeho, samozřejmě je to, prostě to takhle dopadlo a nedá se nic dělat a já jsem strašně rád za tu kariéru, kterou jsem měl. Přesun z kariéry NHL, konkrétně z tak historicky vlastně slavného klubu, jako je Montreal Canadiens, do Česka, na Kladno, chvilku do Komety, ale to musel být celkem šok, tak popiš trošku fanoušku vlastně, jak se ten hokejista musí nastavit, aby vlastně zůstal skromnej, pokornej a dřel a pokračoval vlastně v tom hokejovém nasazení, když teda se hodně věcí kolem něj změní. Tak já jsem vždycky z toho dělal srandu v Americe, že nebo všichni ty Češi, co jsme tam byli Slováci, tak jsme si dělali srandu, že žijeme vlastně v takovém fantasy světě, že lítáme vlastně letadlem soukromým první třídou, spíme v 5 hvězdičkových hotelích a je to taková jako bublina na těch určitých pár let nebo několik let, kdo má to štěstí tam být díl a pak z té bubliny člověk vystoupí a vrátí se vlastně pro mě třeba na Kladno ještě na starý stadion, kde to zázemí je trošku horší než v Montrealu. Ale samozřejmě teď už je to lepší, ale jo, je to úplně jiný svět, samozřejmě od A do Z je to úplně jiný a
Jak to funguje v tom NHL? Je to tak, že přijdeš, máš vypranej dres, vysí ti to tam, necháš tam po sobě věci, oni ti přivezou, odvezou. Popiš mi trochu, jak vás tam hejčkaj. Tak to tam... ani skoro tenisti, ale trošku jo, my jsme hodně zhejčkaný. Tak to máte taky jiný, ale ne, u nás to bylo, tak už jenom v tom, že u nás v Montrealu se staralo, já nevím, každý den 15 lidí tam je na každý ten, ať je to na broušení bruslí, na výzbroj, tak jsou tam 3 lidi na fyzio, na posilovnu, tak to je dohromady třeba každý ráno 7-8 lidí, kteří tam jsou, vlastně 3-4 se starají o tu medical room, nebo ty klutky, co potřebují nějaké léčení, prostě nebo nějaké přípravy na ten trénink, a potom jsou tam kondičáci, kde jsou tam 2, někdy i 3, takže v tomhle tom je to úplně jiný svět, to se asi nedá srovnat, jinak samozřejmě tady to funguje taky, ale není jich tady 15, jsou tady třeba 2. Z celkovýho týmu. Tome, když se dostaneme k tvýmu hernímu stylu a pojetí, tak měl si pověst houževnatýho hráče a dokonce o tobě řekl současný kapitán Bostonu Brad Marchand, že tě nesnáší. Bavilo tě to? Provokovat? Tak já jsem moc neprovokoval, to se jenom tak říkal. To se jenom tak říká. Ne, ale zase pravda, mě to hrozně potěšilo tenkrát, když to řekl on, protože jako dostat kompliment od nejnáviděnějšího hráče na světě je vlastně dobrý, takže... Jsi to pře. Takže jako já jsem si to jako... Takže je to fajn, ale ne, tak já jsem jako nikdy nemluvil nějak s těma hráči, a já jsem nebyl takovej ten, jakoby, že by s někým se tam vybavoval nebo provokoval takhle, já jsem prostě měl styl hry, který prostě nebyl úplně oblíbený a prozrať nám nějaký tvoje tipy, teda když jsi byl schopný ty hráče naštvat nebo rozhodit jejich soustředění, tak čím to bylo? No, tak já jsem začal v Americe a vlastně jsem hrál 3 roky na farmě. V té době ta farma byla, já jsem tomu říkal, tak jako takový hokejový jatka. To bylo fakt jako sama sekira, crosscheck a prostě různý tady ty věci. A prosadit se prostě v téhle lize bylo strašně těžký, a pokud ten člověk se v ním nějakým způsobem nevyrovnal nebo prostě neukázal, že se jim dokáže tady v tom postavit. Já jsem nebyl samozřejmě žádný rováč nebo něco taky, já jsem to nikdy netrénoval, nikdy jsem se prát nechtěl, ale prostě tady v těch věcech to byl masakr liga, takže prostě to mě vychovalo a já jsem takhle hrál, ale nebylo to zase nic nějak extrémního, si myslím, prostě prostě když to šlo nebo když to prostě fungovalo, tak to pomáhalo tomu týmu, ale nikdy jsem nezranil nikoho zákeřně nebo něco takového, to jsem nikdy takový hráč nebyl. Jak důležitý si myslíš, že je pro ty hráče na ledě tenhle ten takový ten tlak a takovou tu houževnatost a ten tlak vlastně vytvářet i na ty rozhodčí třeba? Tak jak kdy, záleží samozřejmě, jaký ty rozhodčí jsou, ale tam spíš jde asi o to, jakým způsobem to vedou a ten zápas a co se v tom zápase děje. Samozřejmě oni mají strašně těžkou práci, to víme asi, ale někdy asi je potřeba ten tlak vyvinout na to, aby se nějakým způsobem některé věci otočily. Měla tato tvoje houževnatost vliv na to, že jsi byl velmi úspěšný třeba i při vhazování a nasazovaný? To ani ne, to spíš bylo zkušeností. Já jsem těch bůlí odehrál strašně moc v NHL a byl jsem na to naučený zase na té farmě. Třeba ty trenéři mě to hrozně mě to kladli vlastně do té hry, že prostě to je strašně důležitý detail a tím, že jsem odehrál těch bůlí hodně, tak jsem se prostě naučil různý varianty toho a jsem za to rád, protože potom vlastně jako hráči ti to hrozně zvedne ten ice time, takže strávíš na tom ledě daleko víc času už jenom proto, že zvládneš některé situace, které jsou v těch zápasech důležitý. Mm-hmm. Co takhle mimo led, jak důležitý je držet si tam nějaký statut takového drsňáka? Tak to ani ne, já si myslím, že to všechno vychází z té hry, jak člověk hraje, jak tomu dává tomu týmu a jakým způsobem funguje. Nemyslím si, že to je nějak o tom, kdo je nějaký drsňák nebo takhle, to si úplně nemyslím. Myslím si, že všechny ten respekt nebo nějaký ty věci vycházejí z té hry. Mm-hmm. Když už jsme mimo let, tak jak moc si užíval kontakty s médiama a mimo vlastně hokejové aktivity, který prostě ke kariéře hokejisty patří?
Tak tím, že jsem hrál v Montrealu, tak samozřejmě se na to zvyknul. My jsme těch aktivit měli strašně moc, až někdy až úplně hodně, že vlastně hráči starší v té době museli ty akce trošku krotit, protože už toho bylo hodně. Ale já jsem si na to zvyknul, nikdy jsem s tím problém neměl, ale na druhou stranu jsem to samozřejmě nevyhledával, nebyl jsem úplně, jak už jsem říkal, ten typ, který by potřeboval by vidět, nebo se vyžíval v tom, že je hrozně vidět, ale pokud prostě něco bylo, nebo pokud někdo po mně chtěl něco z médií, tak jsem neměl problém se s nikým pobavit. Tomek hokej patří i ta drsná stránka potenciálních soubojů, zranění, nebezpečí na ledě. Ostatně je to i důvod, proč ty si vlastně radši kariéru ukončil, než se dostat do nějaký situace, která by ti záda třeba i nevratně poničila. Vnímáš hokej jako jeden z nejnebezpečnějších sportů? Tak tím, že se teďko strašně zrychlil poslední roky, tak to určitě nebezpečnější je, nebo bezpečnější. Dřív to bylo zase o něčem jiným, ale tím, jak je to teď strašně rychlý, tak samozřejmě to tělo trpí, ale já jsem paradoxně měl hrozný štěstí na zranění. Mně vlastně nikdy nic extra nebylo. Já jsem měl jedno zranění na 4 týdny, vazy v koleni, a to bylo všechno vlastně taky párkrát mě píchlo v zádech nebo tříslo, ale nikdy mě to nedrželo mimo sestavu nebo mimo hru, takže já měl na to obrovský štěstí a paradoxně mě to ukončilo obě dvě kariéry, jak v Kanadě, tak tady. Takže nemáš za sebou žádnou, která by tě vyhodila na půl sezóny a kromě těch pár vyražených zubů? Ne, vůbec nemám a měl jsem strašný štěstí na to a obdivuju vlastně ty hráče, který si procházejí těma zraněníma a jsou schopní se vrátit do toho kolotoče zase zpátky po nějakých dlouhodobých zranění, protože musí to být strašně náročný, jak psychicky, tak fyzicky a to, kdo to zvládne, tak musí být strašně silný, aby to zvládnul a dostal se zpátky do té výkonnosti, kterou potřebuje. Hokejový svět v posledních týdnech řešil tragickou smrt Američana Adama Johnsona, který zemřel po zásahu bruslí do krku přímo v soutěžním utkání. I kvůli tomu se rozhořela debata o ochranách krku. Ty jsi sám s Rolákem hrál už dlouhá léta. Tak byl by si pro jeho povinné zavedení a nošení mezi dospělými? Asi pro povinný bych nebyl, nechal bych to asi na nějakým doporučení. Myslím si, že každý dospělý člověk by měl vědět, co je pro něj dobře, co pro něj není dobře, co může riskovat, co nechce riskovat. A ty jsi cítil tu potřebu ho nosit? Já jsem to nenosil kvůli zranění, já jsem to prostě nosil, jenom že jsem na to byl zvyklý, ale vím, že bývalý spoluhráč Richard Zedník, který mu se stalo vlastně podobné zranění, ale naštěstí to dopadlo dobře a vím z vyprávění, že prostě fakt tam rozhodují milimetry a myslím si, že i ten Rolák, i když je to prostě jenom kus nějaký látky, že ten milimetr asi taky může pomoct, takže asi zpětně dobrý, ale já bych to asi jako povinnost nedával, i když jako doporučení zase určitě, jo. Jak se stavíš k těm ostatním změnám ve vybavení, když se hokej neustále zrychluje, jak říkáš, a hráči nejsou na některých místech dostatečně chráněný, jako je třeba zápěstí, obličej, krk, tak byl by si pro zavedení některých věcí zpřísnit? Aby k těm tragickým zraněním nedocházelo? Tak já si myslím, spousta z nich asi není údery na hlavu, se hodně zpřísnily, tam se to trestá, což si myslím, že je správně, protože v té rychlosti fakt kolikrát je strašně těžký ty protihráče vidět a kdo nemá takovej ten put nějaký sebezáchovy nebo put takovýho toho, jo, tak teď toho spolu protihráče nemůžu narazit, protože prostě je v takové pozici, kde je to jako pro něj strašně nebezpečný, tak samozřejmě ne všichni to máme nějakým způsobem daný, takže tohle je fajn, že se to zpřísnilo a ostatní věci je těžký asi prostě ty brusle říznout asi můžou kdekoliv, kde to chráněný není a prostě celé to tělo si asi těžko dá nějakým způsobem v tom hokeji ochránit. No. Jak moc se v NHL řeší to, co se řeší v NFL, což jsou úrazy hlavy, vlastně bezvědomí nebo nějaký otřesy mozku hlavně. Tak jak moc si vnímal za svou kariéru to, že by to řešilo NHL, protože ty nárazy na mantinel jsou samozřejmě a do těch skel hlavou jsou tam velký. Řešilo se to hodně, musím říct, že je to strašný rozdíl oproti Evropě, tady vlastně člověk dostane nějaký úder do hlavy a vlastně pocitově se
nechá hrát, když člověk se cítí dobře nebo nebolí ho hlava, tak prostě hraje dál, když to v té Americe to není vůbec možný, tam prostě musí ten hráč projít různým protokolem, který trvá minimálně týden a nebo aspoň za mě to tak bylo, nevím, jak je to přesně teďko, ale za mě to určitě tak bylo, že když tam byl prostě čistý úder do hlavy, tak okamžitě šel z zápasu, musel projít různýma testama, pokud tím testem jenom trošku neprošel, tak prostě minimálně týden nehrál, takže v tomhle tom je to určitě tady v Evropě benevolentnější. Tome, za kariéru si stihl dvě manželství a čtyři děti. Plánuješ koupit autobus a ještě se rozrůstat, nebo to takhle stačí? Náročný. Ne, samozřejmě to stačí a neplánuju, nemám další plány. Tři kluci, jedna holka, tak kdo z nich je největší sporták, dokážeš to už říct? Olík už taky běhá, tak... Tak já si myslím, že všechny čtyři jsou takový sportovní, no jakoby... Samozřejmě každý je nějakým způsobem víc a míň, ale všichni jsou sportovní a myslím, že u nás to ani nějak nejde, jako, než prostě ten sport prostě vytrpět, ale ne, všechny to baví a jsem rád, že prostě k tomu sportu mají blízko a snad budou mít blízko. Uh-huh. Přál bys si, aby z nich byli hokejisti? Ne, je mi to asi jedno, nemám to vůbec postavený, že by museli z někoho být hokejisty, nebo respektive z dvou kluků, nebudou určitě, ale nevím, z Olíka, jestli ho to bude bavit, teď ho to samozřejmě baví, ale je malinký, tak uvidíme, ale nemám to vůbec nějak postavený, že by musel hrát hokej. A co dcera Lea, ta se vrhá do všeho, na hokej? Dal by si holku na hokej? Tak pokud by to bavilo, tak bych jí na hokej dál, nebo určitě, ať chodí bruslit a co jí bude bavit, tak jako super, já jako kam nemáme to ani jeden vyhraněný s Luckou, že bychom preferovali něco víc a méně, prostě co ty děti bude bavit, tak prostě v tom budeme podporovat. Tvýmu nejstaršímu synovi bude za pár dní 12 a ty už si v 15 vstoupil jako jeden z nejmladších hráčů do české extraligy. Tak dovedeš si představit, když se na něj tak jako koukáš ve 12 letech, že by měl za 3 roky jít do takhle velkého hokeje? Tak to si samozřejmě představit vůbec nedokážu, ale samozřejmě ty skoky teď v tomhle věku, potom ono to jde rychle, takže... Bereš to jako, že jsi tam byl brzo? No tak brzo jsem tam byl určitě, nevím, jestli to bylo dobře nebo špatně, tak teď už zpětně můžu říct, že to asi teda takhle, že to špatně nebylo, protože mě to nějakým způsobem neublížilo, takže aspoň si to myslím, takže, ale samozřejmě je to otázka, jak moc to pomáhá nebo nepomáhá být takhle brzo vlastně u těch dospělých, ale mě to pomohlo. Když se vrátím k tomu rodinnému životu, tak velká spousta tvých kolegů a kamarádů a hokejistů, legend, přece jenom po kariéře s rodinou zůstali v zámoří. Je Česko pro tebe srdcovka a finální destinace, nebo si dovedeš představit zůstat třeba v Americe? Nebo v Kanadě? Nedovedu, určitě vždycky jsem se chtěl vrátit domů, ať už skončit kariéru hokejovou, nebo prostě žít a prostě cestovat po světě. Baví mě cestovat, vlastně když jsem cestoval celý život za těma zápasama, tak vlastně v těch městech jsme toho moc neviděli, takže určitě žít doma v Česku a vyjíždět si prostě různě na nějaký cesty a poznávat svět jinak. Tebe, když sleduje člověk na sociálních sítích, na Instagramu nebo Lucku, tvoji aktuální ženu, tak je to jako hodně o sportu, hodně o aktivitách. Občas jí píšu, nemohli byste si tak na chvilku sednout doma, už mě stresujete. Tak je tam ta vnitřní energie, máš to takhle v sobě jako vždycky jsi to měl, a nebo je to o tom, že opravdu máš nastaveno, chci vést svoje děti ke sportu a mít je aktivní, tak se nesmím ani já flákat. Obojí to mám určitě, já jsem nikdy moc neposadil, pořád jsem potřeboval něco dělat, ať už sportovat, nebo prostě mít něco naplánovaného takového, ale říkám, jsem rád, že máme ten životní styl, jaký máme, že ho budeme mít, doufám, dál a že ty děti prostě nebudou mít čas na to, aby vymýšleli kraviny a dělali věci, které dělat nemusí. Já v to doufám taky. Děkuji moc za dnešní rozhovor, Tome, za všechno, co si v kariéře přinesl českýmu hokej a věřím, že v těch dalších funkcích ještě přineseš. Děkuji, že jsi dorazil. Děkuji za pozvání. Na Radiožurnálu Sport jsem si dnes povídala s Tomášem Plekancem a od mikrofonu se loučím i já, Andrea Sestýny Hlaváčková. Krásný den.